Nevím, jak to zpíváš, mistře můj. Naslouchám vždy v tichém ustrnutí světlem hudby tvé září svět. Její živý dech letí od oblohy k obloze a svatý proud hudby proráží všechny kamenné hráze a spěchá dál. Srdce mé touží připojit se ke zpěvu tvému, ale marně zápasí o hlas. Chtěl bych mluvit, ale řeč nepropuká zpěv a zklamán pláčí. Ach, ty jsi učinil srdce mé zajatcem nekonečných smyček hudby své, mistře můj.